Tam skočím a namelu si. Ale to přežiju. Au. To docela bolelo. 3 srdíčka. Tak, rozsvítíme. Zničit, nebo se sem spadne zombík, šlápne na to a... Tak. Zlato. Nerozbitnost. Co já mám tady? Nerozbitnost, aha. No. Lepší než nic. A zlato. A zlato už mám až nad hlavu. Jo, jsem ale zapomněl na důležitou věc. Tak, zpátky. Nastavit správný směr. Aha, tudy ne. Došlo. Začíná mít nějak hodně bordelů. Respektive bordelu, který není bordel. Zabírá to místa. A už jsou tady skeletoni, oni asi vylejzají. No jo, vlastně, teď skeletoni vylejzají jenom v noci, ale pavouci tady mohli být třeba. A endermeni. Bych řekl, že mám jít tam. To mi řeknou souřadnice. Ne, takže já mám jít tam, jo. Zrovna na skeletony. Dobře. Chtěli jste to, já tam jdu. Jau. Ježišmarja. Jau. Ale pojď, pojď do toho. Do kaktusu. Ty jsi blbej. Ale mu to vůbec nevadí a střílí do mě dál. Pryč. Pryč, pryč, pryč. Tady to vem vodou. Já jsem rychlejší ve vodě než oni, takže nemají šanci. Nemůžu mě dohonit, já dostávám hlad. Ale slepice, tebe nechci, ty bys mi dala nějaký bordel, který bych sebou tahal. Tak, zase savana. Tam je něco skákalo nalevo. Nebudu zjišťovat, co to je. Vypadalo to jako creeper nebo ten... Ale tam je co svítí, to bude láva, doufám. A nebo... No jasně, milion endermenů. Chtěl jsem říct, že to bude creeper nebo skeleton. No si dělají fakt už, ale srandu, hele. Já do toho zobnu. Uj. Tak takhle, uj. Ježíš, si tady teďka hraju, to neotravuj. Ne, povraždím. Ne, normálně povraždím za to, že jsou tady. 4. Najednou jsou tady 4 najednou. Úplně normální, úplně běžná věc. No, ale mě se ničí meč, tohle nedělejte. To není dobrý. Já vás tady nechám. Jdu dobře. Jo. Protože já bych se na to rád aplikoval. Tu nerozbitnost aspoň. To je škoda tady rozmlátit tenhle meč. Hlavně si musím všimnout, když už bude na pokraji rozbití, abych si přendal. Abych se ho schoval, abych se ho nerozbil zase. Jako se mi to stalo s krumpáčem nebo s čím. Nechte mě bejt. Ježiš. Creeper. Nejsem zkušenosti, když už jsem tě zabil. No, vlastně, čau, starý známý Černoch. A tady ta. Ten pokraj. Generuje se to, takže jsem tady nebyl. Potřebuji se napápnout.
Ne. Co mě tady kručí v hlavě? Jsou nějaký rychlý nebo chodím pořád k novým? Tak, rychle pryč, rychle pryč. Malý zomba, to mě dožene. Ne, se tam zabíjí o kaktus nebo o co? Ne, teď jsem mi cuknul v obraz, vůbec nevím, kde jsem. Aha, doufám, že tady. Že mám jít tudy. Ne, necukej se. Samá poušť. Jako jo, chtěl jsem poušť, ale někdy toho je už moc. Ještě ten druhý za mnou, ne. Jo, málo. Radši jsem to použil, protože to bylo opravdu na jednu ránu moc kletona. Žiju, a tam se někdo zahýždí, tam někdo vojíždí kaktus. Zabíj se o něj. Dej sem zkušenost. Co je tohle, to zase to jde po mně už. Kam šel? Tamhle. Zomba, tebe sejmu. Děláš tady kravál. Ty jsi nebezpečnej. Že oni se ani nevyplašejí, když mě nevidějí. Kdyby to jednu. Dostaneš šípem do hlavy a kouká dál. Jsi taky jako tady na prd. Tak a teď jsem chtěl vyhodit flašku, vyhodit tohle. Teď jít dál, sebrat to zase všechno. Proč ne? Proč ne? Že se tomu ještě divím. Enderman všude. Teď si seberu zkušenosti. Když se tady jen tak válej. Z těch mrtvol. A už mě zmerčil. Bába, to radši obejdu. Co se skeletoní? Dáme už taky, no. Tak to vemu rovnou tudy. Pavouk. Jsem mu ušetřil smrt na kaktusu. A on na mě takhle. A konečně konec pouště. Proč já se s ním musím vždycky srazit, než ho klepnu? Ne, já si o vás nechci ničit meč. Pryč. Ne, tam ne. Tak, přecházím na planiny. Vy za chvíli schoříte všichni. Kolik mám meče? Půlku. Tak divně vidět, ta zelená je vidět líp. No a pak to bude červený, tak taky dobrý. Tak, co pak to tu máme? Pěkný sek. Co je tohle to tady ve vzduchu? Nějaký podchod. No, cuká se to hezky. Zase savana. Mě zajímalo, že doufám, že se nemůže stát, že se v nějakém sídu nevygeneruje nikdy. Poušť, teda ta džungle, když teoreticky, když je to náhodný, čistě teoreticky náhodou by se to stát mohlo. Taková náhoda, že by se to stát mohlo, že by se to stát spíš nemohlo. No, takže já pokračuju v průzkumu a už jsem dlouho nenatěžil žádný železo, ale co to mělo být? Jak to, že tady bylo vyvoraný semínko? Tudy jsem rozhodně... No počkat. Dneska jsem tudy nešel, ale mohl jsem tudy jít jindy. To není
moc dobrá zpráva, že jsem tady už byl. To bude podchod. O, podívám se sem. Taky vypadá jako podchod jenom. No. Blbě, takhle mám jít, ano. No, každopádně, až dojdu někam, kde budu mít na souřadnicích 10 000, tak si můžu být jistý, že tam jsem 100% nebyl. A tady se to stejně dost cukalo, takže bych řekl, že tady jsem taky nebyl. Ale tady ty vyvoraný semínka tvrdí opak. Prasečí sněm. Ovčí sněm. Tady to rozvoraný. To je hrozný. Vede to někam, nebo to jenom... Ale to možná někam vede. Asi tady tam zase cedulí, že tam chci. Jdu to prozkoumat. Obřadní síň. Tohle vede nahoru, ale tamhle železo, tak to si aspoň vemu. No, už asi slyším kostlivce. Pryč. To nikam stejně nepovede. Tak, kde je tohleto? Takže tam. Potřebovat spíš meč. No dobře, tak když už jsem sem spadnul, tak jsem teda vlezu, no. A sakra, tak tady skejsnu. Tamhle je železo. Ne, to je zlato. Takže já tam asi skočím, nebo se svezu. Tady bych mohl dát takhle značku. Skočím, a co když mě to zabije z nějakého důvodu? A co když se tady netrefím? A mě to nezabije, tomu budu věřit. No, věřil jsem tomu, dobrý. Ale ty si tady na mě nevyskakuj. Ty se sem ani neblíž. Ta myš. Mám furt nějak moc. Když si takhle zpomalím trochu. Budu to umět ještě ovládat. A co ještě takhle? No to už je zase moc málo. Takhle to dám. Tak. Zlato to asi těžit nebudu. To, na to stejně nemám místo. Nikdo mi ještě neřekl, jestli to můžu použít do toho. Toho majáku. A já bych řekl, že ne. Ale mohl bych tady najít diamanty. Co to je? To přece není venek. F3. No, tak už by nějaký ten diamant mohl být někde. No, to je zase ta divná mlha. Co to tam vidím? Tamhle, že by důl? No jo. Teď přejíždím kabel od sluchátek, nebo co, sakra? Nějaký podezřelý. Au! No. Jak se... Já už jsem se tak, že jsem tady stavěl někdy před tímto, ale to bych tady musel chodit pod tmě. No, diamanty tady asi neuvidím. Dneska to necítím v kostech. Tím, že mě tlačí ucho. No, to není dobrý. Tak, co je to tady? Diamantová úroveň. To už vypadá líp. To bych se mohl podívat. A tam jsou doly. Najdu v těch dolech železo. Koleje bych tam našel. Ty koleje nepotřebuju. No,
A mohl bych tam mít nějakou bednu a v tom diamanty, ale to je tady samý zlato jenom. Já to asi tolik nepotřebuju, ty diamanty, že bych po nich tak prahnul. Spadl lávy. No jo, jouda. Sokro to by to. No, tak já tam takhle vlezu. Já budu to tady řešit složitě. Železo. Haha, já věděl, že tady bude. No, teď se podívám po nějakým diamantovi jen tak ze sportu. To tady svítí. To dělá všechno tohle. Tady něco svítí. Tak. No to tohle jen tak neucpu. To bych musel leda dělat speciálně, ale obestavovávat to nebudu. Nějaký diamanty, jenom abych měl radost. Ne jo. Dobře, dobře, chtěli jste to. On si lítá do vody klidně. Já to vám tady ucpu vodu. Tady slinta. A půjdu do těch dolů asi. No, ale co tam budu dělat? Budu hledat bednu. Kudy tam sakra vlezu? To bude horší. 27 kostek. No, to bych tam asi vylez. No, tak tady tou dírou, že bych tam vylez, by mohlo jít. Ale to mi asi nebude stačit. Nebezpečný zvuky se tady objevujou. Aha. Na mě vystrkuje zadek a nemůžu trefit. To je hrozný. To je někde tady. Nepůjdu tam. No, možná se tam budu moct ještě porozhlídnout. Slepí mě furt lákají do nějakého dolování. Čekat. No, tudy. Chcete říct, že je to slepý? Máte jediný štěstí. Tohle je slepý, tohle je slepý. Chci nějakou bednu nebo železo. Tak, a pěkný ložisko. A ono to jede dál. Čekat, nebudu přeskakovat. Měl jsem namířeno sem. Bedna. Tam je železo, to si jaký vemu. Co to je? Železný krumpáč. Tak to nechci. Ještě. Co se mi to zdálo i v té tmě. Myslím, že se mi to nezdálo.
Není to bedna. To je jiná. Tady je zabední, no. No, to už je lepší. 5 želez. Tak se mi to líbí. Na sakra, tady to bude komplikovaný. No a zase tohle je takový lepší než normální jeskyně, protože je takový líp průchodný. Až tady na to. No, železo, samý železo. Tak se mi to líbí. Ty díry jsem si všim. No, tak jsem to hodil jako obvykle tam, kde kam za chvíli půjdu. Asi bude blbě vylejzat, ale je to nutný. Jakou zásobu železa tady nechat nemůžu. Rozsviť. Tam sice jít nechci, ale podívám se, co tam je. Jaká je tady výška? Moc velká tady diamanty nebudu. Co to bylo? Něco se venku děje. Takže tady se vykostím. Tohle tady zase zahodím. Zahodil jsem to. Říkám Q. Tak. Pokračovat sem třeba. Aha, tak to jsem pokračoval hodně daleko teda. Voda. Tady to bylo slepý. A tady to ještě vedlo na 50 míst. Sem jsem chtěl jít. Tady jsem se prokop. Ne, že to bude slepý. Když si myslím, že tady to jen tak slepý nebude. Budu mít spíš problém s tím, že to bude, že tady zabloudím. Tam ještě to někam vede. Tady bylo železo, ale tak co nejdřív vemu. To nejdřív nakopám tuny želez na koleje. Teď znova další tuny želez. Tentokrát na maják. A na konci, až ho postavím, tak mi řeknou ocenění splněno. A to bude všechno. No ale zase po svém ostrově budu moc běhat super rychle. On to nikam nevede. Dobře, tam je ještě 50 jiných chodeb. Tady otravě. Co to má to bílýho na sobě? Má oči nebo co? Otoč se. Stůj. Ukaže zadek furt. No, teď se schytil, ukaž. No to má oči, no. Tak tady. Co to je? On tady jsem asi těžil železo, mám takový dojem. Jo, tady jsem to měl nějaký neprolezený. Tamhle se dalo projít. Ježkovi oči. Se nejdřív podívám sem. Tohle vede někam, ale nikam. Zlato. Zase ta divná kostka. To je ale touhle tmou speciální. Už je tady skoro úplná tma a pak je ta kostka jiná. Cože? Já jsem nahatej. Proto mě tak bijou. Ale já potřebuju světlo.
chrochtej, ale jestli chceš, tak přijď. A ne, že tady budeš chrochtat za zdí. Nevychovaný ty zombíci. Jo, takže začínají mi docházet chodby. No, dobře, tak nezačínají, no. Takže ještě tohle patro. Teď budu se nějak dostavět. Sem pošlou. Ani to pořádně tady. Takže já bych se potřeboval dostat ještě zase tam zpátky. Tady si to takhle označím, kdybych se sem náhodou ještě někdy vrátil. Abych tam šel přes ten, přes tu lávu. Tam to taky někam vedlo. Fuj, tady byl. Železo, jak se mi to líbí. To už se mi líbí míň. To tady tomu zamezím. Tak. Navalte. Ne. Já nechci dolů. Tam jsem ale musel bejt. O, všechno mi spadne dolů, jasně, tak já tam jdu. Tady jsem nebyl, jo. Tady jsem koukal. Tady jsem byl. A jsem sem nešel. Alebo jsem viděl, že je to slepý. No. Každopádně tady na stropě bylo železo. Tady zase nemůžu, když jsou tady koleje. To opravím, tudy jsem přišel a nevím, kudy jsem přišel, tam jsem si dával ty tři pochodně. Sakra, mě to tady tak zmátlo. Nějaký uhlí, teda železo. Je to prakticky jedno, kudy jsem přišel. Au, nechám tě tam. Tohle asi taky úplně zbytečný. Ale třeba se tady objeví kousek železa, neobjeví. Tak. Tam ne, tam je kostlivec, sem ne, tu jsem přišel, nebo byl jsem tam, co je tohle. Dej to sem, tady jsem zavíral vodu. Tohle je, tamhle je železo. Hele. No tak když už jsem tady, tak si tam skočím. Jo, tady byl ten zomba. Tady je další. Sakra, to už jsou dvě odbočky, kam jsem chtěl jít. Zase to prozkoumávám někde úplně jinde. Když se neumíš dostat přes štěrk, tak musíš mít zarytej čumák do štěrku a čekat, až tě vysvobodím. No, ale... To už vypadá jako normální skyně a mně došlo místo. Takže co tady máme navíc? Ale čtyřikrát se nažeru. Čtyřikrát se nažeru a nemám co jíst? To není dobrý. A jo, mám. Teď já mám ještě tamhle ty syrový, kde to je? Tady 15 steaků si upeču a je to. Aha, 150 těch tunelů tady. Já jsem, ne, tudy jsem nepřišel. Tudy jsem taky nepřišel. Tudy jsem přišel. Myslím si, to poznamenat. Abych věděl, kudy se vrátit. Tak, kdo třeba sem. Tady zase voda. Ale, já jsem si zrovna říkal, že tady žádný železo nebude. Proč mě to vyplavilo? Ono tady zrovna je. A docela dost.
sláva, nikam to nevede. Kromě toho, že to vede nahoru. Jsem přišel, to bych se taky měl nějak označit. Aha, schody dolů. To zatím zacpu. Mezitím, než se to vyplaví, tak se podívám tady za roh. Což se mi vyplatí, jak tak koukám. Tak a tady je to ucpaný. Tady to vede furt někam dál. Ať už tady prosím není rozdvojka. Cože? Tady to nikam nevede. Já jsem šel. Aha. Jsem šel doprava. Dobře, dobře, dobře. Takže zpátky mám hlavu v pavučině. Tak doufám, že trefím. Co je tohle to tady? No, nějaký tvrdý. A já jsem byl se v pavučině. Tady to vypadalo jako, že bude. Bude železo. Ono prat. Aha, bedna. Ne, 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 ne. Rozbíjej tu bednu, ty. To je blb. Co měl radši zabít? A vypadá, že z toho vypadá akorát chleba, nějaký voloviny, semínka. Já už se nevrátím tam, kde jsem byl. No, bylo tudy. Tady jsem se ještě nepodíval. Ne, tam radši ani koukat nebudu. Já to asi... Něco mě tam skopne. A teď už se cítím bezpečnější. Trošku. Kam jsem to pro boha doles? K bedně. Tak to jo. O, dva diamanty. Tak to jo. To se mi líbí. Tam je, co je? Jo, to je on? Já myslel, že je jinde, ale... To bylo všechno. Není tam náhodou další bedna? Je, hehehe. Je, Ježíši Maria. Jau. Jak to, že na pavučinu stačí držet na pavouka, ne? Ale to není dobrý. Ne, ne, pryč, pryč. Vleč se. Slyším nějaký koslivce. Ne, co to tady mám za hovadiny? Se ani zazdít nemůžu. Tak z téhle strany snad budu v bezpečí. Už mám půlku životnosti, už je to dobrý. Uf. Tak teď už vůbec nevím, kudy se vrátím.
Ale to nevadí, hlavně, že tady mám bednu. Co to tam vidím? Creeper. Mi chce odprásknout další bednu, no to teda ne. Heh. U mě tady bude něco zkoušet. Dobře. Tady je furt někdo kostí. Potřebuju v oblečení. Co je tady? Železo. Uhlí. Ještě se podívám sem za roh. Ale to jde zase kdo ví kam. Já si tady potřebuju vyrobit krafťák. To už takhle nejde. Vyrobit si, co mi to chybí. Trenky a tričko. Trenky. A triko. To je takhle. O, poprvé jsem to udělal dobře. No, tak teď už budu žít líp. Nepotřebuji tady ještě něco udělat, když už to mám tady vyrobený. Ne, něco, mám takový dojem. No, nevím. No. Takže zahodím oko a pustím se do dalšího proskoumávání.